V tomto videu si rozebereme jazykové prostředky, které využívá Vladislav Vančura ve svém rozmarném létu. A především bych vám chtěl objasnit pojem imaginativní próza, který s tím úzce souvisí. A nejdříve tedy přečtu ukázku, kterou jsem si pro tento účel připravil a která je rozhodně z jedné z nejznámějších částí této knihy. Dospívá v svoji písničku, veliký Antonín složil ruce na zádech a maní dýchl na kuličku teploměru. Sloupec téměř neúplatný sotva se pohnul a důraz znamená je tuto řádnost měl několik myšlenek, jež se vystřídali v sledu míšených karet. Tento způsob léta, děl v posled odvracuje se od přístroje Celziova, zdá se mi poněkud nešťastným. Je chladno a můj dech, jakkoliv jsem nepozřel vody, je mrazivý. Který měsíc nám zbývá, jestliže ani červen není dost vhodný, abychom pečovali o zdraví a tělesnou čistotu. Nuže, ať je podnebí příznivé čili nic, tyto věci nesnesou odkladu. No, ta ukázka je poměrně krátká, ale bude nám stačit a jenom bych tedy chtěl upozornit na tu slavnou větu, která se objevuje ve všech asi upoutávkách na film. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Ten film, pokud jste to ještě neviděli, tak se na něj určitě podívejte. Režíroval ho Jiří Mencl a správcem plovárny Antonína Důru stvárnil Rudolf Hrušinský. No, ale teď už tedy se podívejme na ty jazykové prostředky, protože to je to, čím se chci zabývat. A už na začátku jsem zmínil, že nejdůležitějším pojmem zde bude imaginativní próza. A právě Vladislav Vančura je nejvýznamnějším představitelem imaginativní prózy a právě Rozmarné léto je nejvýznamnějším příkladem tohoto, řekněme, přístupu. Někdy je také nazývána jako básnická próza, a to proto, že tento nevšední sloh, monumentální sloh, řekněme, má blízko k básnickému poetismu. Poetismus je právě směr těch, řekněme, 20. století, jehož nejvýznamnějšími představiteli byli Vítězslav Nezval a Karel Taige, potom v té rovině teoretické, a pak dále třeba Konstantina Bíla můžeme zmínit. A co má společného poetismus a imaginativní próza je to, že si oba dva tyto směry, ať už poetismus básnictví nebo v próze Vladislava Vančury, si autoři hrají se slovy, využívají asociací, fantazie a obrazotvornosti. Díla bývají apolitická, to znamená, že se snaží odprostit od politických ideologií a tak podobně. A třeba i námětově, pokud si vzpomenete na náměty, které se zmiňují často o poetismu, jako je velkoměsto, nebo exotika, cestování, ale třeba také varieté nebo cirkusy. A ty varieté a cirkusy mají určitě blízko jedné z postav Rozmarného léta, a to k provazolezci Arnoštkovi. Takže poetismus a imaginativní próza jsou tedy podobné pojmy. A teď se podíváme na znaky imaginativní prózy na této ukázce, které se ale objevují samozřejmě potom i v celém zbytku humoristické novely Rozmarné léto. A čím bych začal? Začneme s stavbou, která je komplikovaná. Komplikovaná větná stavba. Tady je pravda, že v této ukázce ty souvětí nejsou až tak složitá, i když jsou zde samá souvětí v podstatě, ale některé věty, které najdeme v Rozmarném létu, jsou rozsáhlé na mnohořádkové a vzhledem k tomu, že kapitoly v Rozmarném létu jsou strašně kratoučké, tak někdy i dvě věty postačí bohatě na celou kapitolu. A když je složitá komplikovaná větná stavba, tak to znamená nejen tedy, že větné konstrukce jsou dlouhé a složité, ale až tedy šroubovité, což jenom tady můžeme ještě zmínit, že z čeho Vančura vycházel, tak to bylo z humanistické češtiny, která právě využívala takováto dlouhá složitá souvětí. Ale
důležité je, že tady ta souvětí dlouhá byla, a která se trochu prostě hůř čtou a tak, tak to šlo proti té všeobecné tendenci té tehdejší, řekněme, československé prózy vytvářet naopak co nejpřirozenější texty, které by měly co největší sdělnost. Tati si vzpomenu na Karla Čapka a třeba jeho povídky z jedné kapsy. No. Ale co jsem chtěl dále, že nejen, že jsou ty věty dlouhé, ale třeba i slovosled je neobvyklý. Takže neobvyklý slovosled. Neobvyklý slovosled. A to si už tady můžeme ukázat. Třeba sloupec téměř neúplatný. Tady máme zhodný přívlastek a je až za podstatným jménem. Téměř neúplatný, řekli bychom téměř neúplatný sloupec. Ale tady je to v obráceném pořadí, čili jakási inverze. No. Také typické pro rozmarné léto jsou četné dialogy. Dialogy, které tvoří naprostou většinu knihy. Ale promluvy postav jsou graficky neoznačené. Tady tento způsob léta, vidíte, nejsou žádné uvozovky. Jak bývá v přímé řeči. Tento způsob léta děl v posled odvrace od přístroje Celsiova zase neoznačen, zdá se mi poněkud nešťastný. To samozřejmě trochu zhoršuje pro čtenáře orientaci, ale co to má za efekt je, že to zbližuje pásmo vypravěče a pásmo postav, které pak víceméně splývají dohromady. A té řeči, přímé řeči, která ale není graficky označená, se říká nevlastní přímá řeč. Nevlastní přímá řeč. No, to zatím, co jsme zmínili, se týkalo stavby, ale teď bych přešel k jazykovým experimentům. Jazykové experimenty. No. Určitě jste si všimli, že využívá různých starších výrazů, obecně, no, mohli bychom říct výraz 19. století, ale třeba také z období humanistické češtiny. A kdybychom teďka už konkrétně trochu se na to zaměřili, tak určitě zde najdeme archaizmy, to může být třeba maní, hned na prvním řádku, to znamená něco jako mimochodem, nevědomky nebo mimoděk. Ale už se to nepoužívá to slovo, i když samozřejmě stále existuje. Tedy existují výrazy, které ho nahradili, takže to jedná se o archaismus. Dále určitě zde najdeme přechodníky. Velkou spoustu přechodníků. Hned první slovo. Dospívá v svoji písničku třeba. Nebo znamená je tuto řádnost. A tak dále. No a další tedy knižní výrazy. Takovým typickým knižním výrazem, který určitě najdeme spoustukrát, je slovíčko děl. Tento způsob léta děl v posled. To je příklad knižního výrazu. A tady ty přechodníky, knižní výrazy, archaizmy, obecně taková jako vyšší styl řeči, který se právě vyskytuje v té přímé řeči, tedy je v kontrastu s lidovým jazykem, který se často vyskytuje v promluvách postav, nebo dokonce s vulgarizmy. Takže to je v kontrastu s lidovým jazykem. A tak dosahuje Vančura takové slovní komiky právě. Jazyk je tedy stylově vrstevnatý, to jsme si ukázali. Najdeme zde dokonce i metafory i metonymie, obecně obrazná pojmenování. A i další zajímavá slovní spojení. A jako příklad nám může sloužit tady spojení přístroj Celsiův. Což je metonymie pro teploměr samozřejmě.
A metonym je proto, že tam je to spojení není na základě nějaké podobnosti, ale na základě věcného vztahu. Celsius je vynálezce teploměru, tak proto přístroj Celsiův. Takže metonym je. A i velká spousta metafor. Tady právě obvykle se metafory a metonymy vyskytují právě spíše v básnickém dílu a proto hovoříme o imaginativní neboli básnické proze. No a i tak obecně najdeme v rozhodné létu velkou spoustu citově zabarvených slov, ale i celých vět. No, to je asi vše k jazykovým prostředkům a k dalším aspektům Vančura rozmarného léta se vrátím v nějakém z dalších videí.